za harmoniku. Takže hoci to pocem na pódium, prosím tě. Ahoj kamarádi, tak zahajuju tento country bál, sice v trošku skromnější sestavě a doufám, že se to trošku naplní, ale i tak si doufám, že se užijeme. Jedna taková technická tady od hospodského Zdenka. Vy, co jste lační cigaret, tak se chodí kouřit kolem pánského záchodu dál, tam někam do dvora. Jo? Tak tyhle dveře vůbec neskoušejte a neskoušejte ani pod stolem, nikde se nekouří, jo? Jenom tam na tom dvoře. Už to sa v tom se stráca.
se sním. Naš krásný zapor, podělili jsme pro štěstí. Ty a já,
co se dá Thank you.